Hořel sklad zábavní pyrotechniky. Odborníci pracují na sbírce obrazů. Po třetí se otevřely zámecké zahrady. Je 18 hodin a to je čas pro zpravodajství televize Vysočina. Vítejte u něj. Mračna černého dýmu zahalila v pondělí dopoledne sídliště u průmyslovky ve Žďáře nad Sázavou. Během několika minut byl v celé lokalitě vyhlášen druhý stupeň požárního poplachu. Záchranné složky přijaly krátce po 8:30 ráno informaci o požáru ve skladu a prodejně pyrotechniky těsně sousedící s obytnými budovami. Dnes ráno přibližně v 8:35 hodin došlo při manipulaci pyrotechniky k zahoření a k následnému výbuchu skladu pyrotechniky. Příčinu v současné době zjišťujeme. Při přípravě nového ohňostroje údajně došlo k nečekanému výboji statické elektřiny. Ten způsobil okamžité vzplanutí materiálu. V budově se v tu chvíli nacházeli dva lidé. No, když to začalo střílet, tak vlastně jsme utekli pryč. Kamery tam byly, počítače, odpalovací zařízení. Bylo tam hodně elektroniky, no. Na místě zasahovalo 6 hasičských jednotek ze Žďáru a okolí a policie České republiky. Situaci uvnitř budovy komplikoval štiplavý dým a postupné hoření pyrotechniky. Pro lokalizaci nebezpečných ložisek byly použity termokamery. Zatím jsme jenom nasadili vodu s pyrokulem a zatím provádíme hašení ze zákrytu, aby jsme se nepřivodili nějaké zranění. Musí hasiči postupovat pozvolna, likvidovat malá ohniska požáru, a protože zde není žádný další otvor, kterým by mohlo být provedeno odvětrávání, tak se bude muset provádět odvětrávání přes jedny dveře a bude to postupné. V kanceláři a skladu byla uložena pouze zábavní pyrotechnika. Díky tomu nehrozilo obyvatelům sídliště žádné nebezpečí. Je to pyrotechnika, která vlastně je uvnitř budovy a mimo tu budovu nebezpečí nehrozí. A to pyrotechnika odhořívá pomalu, takže střílí to postupně, takže k nějaký detonaci by nemělo dojít. Hašení požáru trvalo několik hodin. Okolnosti nehody jsou předmětem šetření. V budově již začaly úklidové práce. Finanční škoda je odhadována na 800 tisíc korun. Dlouhá léta se v Novém Městě na Moravě vede spor o zimní údržbu komunikací. Jedna část občanů je pro sůl, druhá pro inertní posyp. Během uplynulé zimy se město rozhodlo situaci konečně řešit a novoměští si v testu vyzkoušeli obě varianty. Solí byl ošetřen hlavní průtah městem a vybrané místní komunikace. Ošetření celého úseku stálo 85 tisíc korun. Práce prováděla vozidla krajské správy údržby silnic Žďár nad Sázavou. Myslím si, že to mělo relativní úspěch, protože ty komunikace byly opravdu čisté. Nebylo to zase až tak drahé. Ty náklady jsou srovnatelné s tím klasickým posypem. Ty komunikace po zimě byly čistější, samozřejmě nemusel se ten inertní povrch odvážet. No a teď musíme ještě prozkoumat ty dopady, které to mělo právě na stav silnic a taky, jak se na to dívají lidé. Anketa mezi občany vedení města v rozhodnutí příliš nepomohla. Lidé nadále zůstali rozděleni na dva stejně velké tábory. Odpůrci soli vyzdvihovali poškození bot a narušení povrchů silnic. Druhá skupina náklady na odvoz posypové drti a prachu po zimě. Ta sůl je podle mě horší, že teda to ty auta to dostávají, že jo, na ten plech. Asi bude lepší sůl. Z jakého důvodu? Protože drť nerozpustí vlastně led a jakoby autem se pak potom špatně jezdí. Já si myslím, že důležitý je, aby to byl účinný ten posyp a jestli to je sůl nebo drť, tak je mi to v celku jedno. Já bych rozhodně nešel do toho, abychom solili celé město, všechny ulice. Myslím si, že i vzhledem k tomu, že jsme v chráněné krajinné oblasti, tak by to dobře nebylo a ten vliv na ty komunikace by opravdu mohl být ve výsledku špatný dlouhodobě. To dosolení těch hlavních komunikací našich nebo těch, které se dosud nesolili, takže problém není. Díky solení v okolí se tak sůl do města stejně dostala. Na hlavních tazích ve městě pak vznikal mix soli a drti. Na základě zjištěných faktů a názorů občanů rozhodne v létě rada města. Díky tomu bude zaručen dostatek času na realizaci schváleného postupu.
V loňském roce obdrželo město Bystřice nad Pernštejnem dotaci na revitalizaci budovy městské knihovny a hasičské zbrojnice. Přímo před knihovnou je každoročně instalováno pódium sloužící pro účely bystřického kulturního léta. Na jaře byla na rekonstrukci budovy zjištěna závada. Při dešti zatéká do garáží hasičské zbrojnice. Minulý týden jsme museli udělat takzvanou záplavovou zkoušku, že se na celý tento prostor nalilo asi 12 kubíků vody. Když jsme šli pozorovat vlastně dolů, kde teda ta voda teče, zjistilo se, že samozřejmě na dvou místech protíká, že musíme tedy odstranit vlastně dlažbu, na které teď tady stojíme, a musíme najít někde ve folii, v izolační folii otvor, který se musí zaizolovat. Oprava nebude financována z rozpočtu města. Izolace stropu garáží byla součástí rekonstrukce budovy. Město tak bude tuto práci u firmy reklamovat. Na dokončení oprav mají bystřičtí málo času. Bystřické kulturní léto startuje již za 14 dní. Změna notáře stačila k tomu, aby se vyřešil 6 let trvající spor o dědictví odkázané Žďáru nad Sázavou Jitkou Bodefeldovou, dcerou výtvarníka Josefa Kosinky. Začátkem května přivezli statutární zástupci města z německého Detmoldu jedinečných 182 obrazů. Dceři Jitce otec Kosinka. Věnuje otec Kosinka. Unikátní sbírka obsahuje obrazy jak samotného Kosinky, tak třeba díla Josefa Lady, Jindřicha Zezuly, Františka Emlera a dalších autorů. Pro původního správce byla péče o dědictví dobrým biznesem. Bylo to všechno v tom, že původní notář, který měl sbírku na starosti a samozřejmě i určitý finanční obnos, jak ve financích, tak v cenných papírech, tak z toho byl splacen nějakým způsobem. I každý den uskladnění vlastně u starožitníka té sbírky bylo placeno. Už padal jakýsi stín na nás, na vedení města, že my se snad o to nestaráme, že jsme vlažní k tomu, od tady zejména od starých žďáráků. Finanční obnos určený na péči o sbírku bude do Žďáru převeden během několika týdnů. Převoz obrazů byl z těchto peněz již financován. Minulý týden dokončili práci na obrazech pracovníci regionálního muzea. Fotí se to prostě tak, jak se mají fotit obrazy pro inventarizaci a vlastně vystavení, takže detaily, signatury, jména, kdo obraz maloval, letopočtu, kdy byl namalován. Potom se fotila zadní strana, protože některé z těch obrazů měly na zadní straně buď třeba razítko o povolení vývozu anebo nějaké další věci. No a třeba někde, vidíte, tady bylo třeba nějaké poškození. To poškození už je opravené, už určitě bylo opravené možná samotným autorem, ale to se fotí taky, protože prostě je to zase nějaký signifikant toho, kdyby se ta věc ztratila. Příští týden se do péče o sbírku zapojí galeristka Hana Nováková z Havlíčkova Brodu. My jsme přivezli vlastně sbírku obrazů, ale nevěděli jsme, co v ní je. Teď to z části tušíme, protože některé obrazy jsou signovány, některé nejsou. A ona teď zjistí a popíše jednak autory, jednak teda i tam, kde třeba autor není uveden, tak ona bude vědět, od koho to je, tedy pravděpodobně, nebo na 99% ano. A určí i malířskou techniku, jaký je to materiál, jestli je to na plátně olej, nebo je to něco jiného, protože tady je spousta různých technik a z jakého je to období třeba. Po katalogizaci bude definitivně určena cena sbírky. Ta je odhadována na několik milionů korun. Odborníci odhadují, že práce na téměř 200 obrazů bude hotova během léta. Koncem srpna čeká Kosinkovu sbírku velkolepá několikadenní výstava v prostorách Domu kultury. O posledním květnovém víkendu se již po třetí otevřely brány soukromých zahrad rodiny Kinských. Slavnost se nesla v duchu 760. výročí založení cisterciáckého kláštera. V sobotu přivítala návštěvníky přímo hraběnka Tamara Kinská a provedla zájemce celým areálem. Nevynechala ani břeh rybníka s jedinečnou vyhlídkou na Zelenou horu. Upozornila návštěvníky na novinky v podobě záhonu levandulí či nově budovaných bylinkových a květinových záhonů. Nejoblíbenější místo zámecké paní je přímo vedle jejího domu. I think probably that corner where the new rhododendrons are, the rock garden, of course. I love all flowers. I love all flowers. I was very lucky that when I came here. V zahradách má nejraději začátek jara, kdy se všechno probouzí k životu. Zájem lidí o tato místa ji nesmírně těší. K její radosti se otevřené zahrady letos proměnily v mini hudební festival a přímo pro hraběnku zahrála harmonika. Pan Ružička, co mi vlastně Zemka jakoby domluvil, tak řekl, hele, nějakou tu francouzskou, co zhrál, takže jsem dal nějakou tu francouzskou směs. No, jak je to asi zodpovědnost, taková trochu by to
trošku asi vypadalo. Kromě zahrad byla přístupná i studniční kaple, galerie rodiny Kinských či areál školy v prostorách zámku. Pro oživení zahrála každých 15 minut zvonkohra složená z 9 zvonů. Do zahrad proudil nepřetržitě dav návštěvníků. Lidé sem přicházejí opakovaně. Šance, že by zahrady viděli i v jiném než květnovém období, se však nedá očekávat. My si myslíme, že taková akce má být svátkem. A ten svátek je prostě v květnu. A my jsme zvolili poslední víkend v květnu, protože to je svatodušní víkend. Jsou to letnice, čili je to skutečně významný čas i z pohledu tedy kláštera, kostelu a církve a všechno patří dohromady, takže budeme volit tento čas pravidelně, pokud to bude možné. Po oba víkendové dny zpestřili atmosféru v zahradách hudební tělesa složená výhradně z regionálních muzikantů. Pokračuje 26. kolo divizního fotbalu. Na novoměstském stadionu se utkal sportovní klub Vrchovina s Bohunicemi. Dramatické utkání skončilo po 90 minutách plichtou. Fotbalisté Vrchoviny chtěli v neděli napravit předchozí debakl Střebíče. A k úspěchu nad Bohunicemi je přišlo podpořit 300 příznivců. Domácí v tmavých dresech plán plnili zpočátku velmi razantně, když v rozmezí 11. až 21., tedy 10 minut, skorovali Skalník, Komínek a Volker. A do kabince tak šlo za stavu 3-0 pro domácí. Zachraňující se hosté, ale po přestávce v rozmezí 2 minut snížili na 2-3 a v rozháraném závěru opět reagovali na nepříznivý stav 2-4 dvěma vyrovnávacími brankami. Konečné skóre bylo pak 4-4 a hosté získali cenný bod. Dneska samozřejmě jsme prohospodařili jsme 3-brankový náskok, ztratili jsme 2 body a můžeme si za to sami. První půli jsme vytěžili, nebo jsme využili slabší obranné fáze soupeře, ujali jsme se poměrně laceno vedení, ale bohužel nemyslím si, že jsme ve druhé půli něco podcenili, ale dostali jsme tam zase takový lacený branky, kdy soupeř, který je vepředu kvalitní, má golový hráče, tak využil naše chyb. Prostě jsme tam propadli ještě v závěru 2x, jo, nechali jsme soupeře vjet z obrané řady do křídla, dopředu, centr přišel a přišli tam 2 góly. Ten třetí byl zase šťastně nějaký tečovaný, ale tak to je prostě. Takže určitě zklamání z výsledků a z hry ve druhém poločase. Fotbalisté Žďáru jeli o tomto kole o víkendu do Brna na Spartu s cílem dokončit předčasně cíl sezony, jisté prvenství a tím i postup do vyšší soutěže. A vedení 4-1 postupně zajistil 2 trefami uzdravených Melíček a 1 přidal Bureš. Žďárští fotbalisté si tak už 3 kola před koncem soutěže zajistili první místo v tabulce a tím i postup do nejvyšší amatérské soutěže v České republice Moravskoslezské fotbalové ligy. V polovině je letošní 12. ročník populárního sportovního 12-boje Žďárská liga mistrů. V rámci 7. disciplíny se na novoměstském atletickém stadionu sešlo 91 závodníků, aby změřili své síly. Žďárská liga mistrů sportovní 12-boj amatérů a měla na pořadu 7. disciplínu – atletický trojboj. Za doslova letního počasí se více než 90 závodníků utkalo na atletickém stadionu v Novém Městě ve 3 disciplínách – skoku dalekém, hodu diskem a běhu na 200 metrů. Ideální podmínky pro atletické výkony nahrávaly nejen loňskému vítězi této soutěže – Vítu Hodrmentovi, ale také jeho pronásledovatelů. Tyhle závody jsou pěkný, já jsem dřív atletiku dělal, takže mě osobně se to tady líbí. Dá se říct, skoro vždycky vyjde počasí, takže je to fajn a myslím si, že i lidi se celkově účastní čím dál víc, takže to má jako úspěch, si myslím celkově. No tak dneska se mi to moc nepovedlo, co se týká skoku do dálky, protože jsem skočil asi o 60 cm méně než loni. A jinak disk se mi povedl, ten naopak jsem měl o metr delší. No a běh taková standard, no, takový průměr. Vítěznou trojicí atletického trojboje tohoto roku 2012 se nakonec stal Tomáš Mužátko, na druhém místě skončil Vít Hodrment a třetí potom Lukáš Vecheta. Nejlepší ženou tohoto ročníku byla v celkovém pořadí 8. Radka Janoušková.
Dlouhodobá fotbalová soutěž Žďárská liga Malé Kopané letos pokračovala už jako 26. ročník. Svou účastí týmu z okolí Žďárska je jakousi letní obdobou zimní vesnické hokejové ligy. Její současný průběh a složení nám přiblíží hlavní organizátor a také jeden z rozhodčích turnaje, pan Jaroslav Cvak. To je Žďárská liga Malé Kopané, který hrajeme letos 26. ročník. Letos je přihlášených 33 manšaftů, to znamená první, druhá a třetí liga. Žďárská liga Malé Kopané se hraje turnajově vždy každou sobotu na umělé ploše na Stalingradě. Program zpravodajství je vyčerpán. Užijte si zbytek dne a příští týden u dalších aktuálních zpráv z regionu. Na viděnou.